Udílení prestižních ocenění českým vědcům za jejich mimořádné výsledky. Ale to ještě není ta Nobelovka. Spojené s představením hry Petra Zelenky Elegance molekuly. Protože ta molekula je krásná. Mimořádné ceny Neuron. Odvaha měnit budoucnost. To jsou vědecké práce, které alespoň částečně můžou změnit svět. Přímý přenos ze Státní opery Praha moderuje Daniel Stach. Přeji vám dobrý večer. V pondělí večer na Dvojce.